700 je číslo, které značí aktuální počet mých odběratelů. 700 je číslo, díky kterému jsem se mohl vrhnout do točení téhle série. A 700 je taky číslo, kolik pokusů mi trvalo natočit první díl. Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u Mad Maxe. Tohle berte jako bonusovou sérii za dosažení 700 odběratelů a já vám za to díky. Nenatočil jsem úvodní animačku, stejný problém jako u Borderlands 2, autorský práva, v popisku videa odkaz na tu animačku, abyste se mohli kouknout tam. O co ve zkratce šlo, dostali jsme přes držku, získali jsme nějaký psa, který nám teď pomáhá a my musíme pomoct jemu. Nemáme na sobě absolutně nic užitečného v podstatě, máme tady jenom nějakou brokovnici, která je složená z nějakých trubek, nemáme tam snad ani kudlu, máme tam jenom futral na kudlu bez kudly. A vpravo vidíte gamepad, ikonu gamepadu. A ano, tuhle hru budu hrát na gamepadu, protože z nějakého nepochopitelného důvodu, když hraju na klávesnici a na myši, tak mi to přeskakuje automaticky animačky, což já nechci. Takže my se na to můžeme pomalu vrhnout. A prvním naším úkolem je najít vodu. Vodu nám našel náš... No vlastně teď už je to náš, pejsek. Tamhle vzadu ho můžeme vidět. Vidíte, jak kulhá chudáček. Takže my si za ním zajdeme. A voda tady funguje v podstatě jako lékárnička a jídlo taky. Vidíte, jak tam má zadlou tu packu, jaký má krvavou. Je zraněný chudáček a stejně tak my. Tak. Vlevo dole můžete vidět stav mých životů. Napitím vody, který teda moc nemám, tak si doplním pár životů. Tak a Pesando nám tamhle vzadu jde. A za tou skálou zmizí. Find the dog. Zmizel za tou skálou, takže my jdeme za ním. Jo, ještě bych mohl říct, že neznám vůbec filmovýho Mad Maxe. Jo, teďkon si asi většina z vás asi trhá vlasy, jak to nemůžu znát, sakra. Já vám to řeknu jednoduše, prostě to neznám. V tu dobu, když to dávali dřív v televizi, tak já jsem chodil ven. A nebo jsem na to nesměl koukat, nevím, prostě jsem byl možná malý. Každopádně toho novýho jsem... pes je ve srabu. Toho novýho jsem neviděl, každopádně já tady můžu být klidný, protože, jak jsem říkal, netočím tenhle ten začátek poprvé kvůli tomu, že jsem mi přeskakovali ty animačky, tak teďkon to chci natočit pořádně. A ještě co se týče hry, tak na herní videa jsem taky koukal absolutně minimálně, abych si to nespoiloval, protože jsem tu hru měl v plánu sehnat. Why shouldn't I? Because I know you. Yeah, I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you'll be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver. That's right. Then Chumbucket is your man. Yeah, I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. She's not running now. Sorry for that. I came here for the part. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I think you do too. It's gonna need an overhaul. Don't go stray. No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid. Takže Chumbuck je v podstatě náš chlap momentálně, aktuálně. A Dingy D by měl být ten pejsek. A co jsem, já jsem viděl nějaký videa teda jako jo, z Mad Maxe jako ze hry. Většinou spíš jen trailery nebo něco minimálně, ale jak jsem říkal, prostě jsem si to nechtěl spoilerovat, tak jsem to nějak extra, já jsem si v podstatě ani nepřečet recenzi, jenom výsledek, jo. A tamhle ten pašák, s tím se budeme vozit. No, jdeme za ním. Jdeme si pokecat. Dog's bleeding out. Oh, I can fix it, but I do my best work in my sanctum. Push the car. I need wire to fix my buggy. But then I can show you where they took the black on black. Where do I find wire? Up that path.
But before you go, grab some grits, Saint. You must be running on fumes. No, má trošku pomačkaný ksicht, no. Tady je něco, co můžeme zbaštit. Má to symbol vidličky. To je hezké. A je to žrádlo pro Dinky Dee. Jo, takže on mu tak říká, protože to viděl na té plechovce. Hezké, fakt hezké. Takže my jdeme tady po cestě. A jdeme asi něco zmastit. Sprint, fajn. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Jenom jsem zvědavý, jak na tom gamepadu se bude střílet z té buginy. Nějaká mrtvolka, co pak tady panáček má? Jo, počkej, já to musím vlastně držet, dokud to neproběhne tím kolečkem. Jo, dva shotgun shell. Mhm. A mám, jo jasně, tato, počkej. Ta brokovnice, jo aha, ona má jenom jednu tu, jasně, chápu. Tato brokovnice je totálně na prd v podstatě. Tak, uvidíme, jak se na gamepadu střílí. Ukaž mi to. Jasně. Aim a fire. Jo, dobrý, takže aspoň na tom gamepadu, když hrajete na gamepadu, tak máte aspoň auto aim, což je teda výhoda. Fajn, takže tohle pošuka bychom měli a doběhneme si tamhle na fight. Mohlo by se znát, že tady ten úvod znám a můžu říct, že jsem už ho jednou hrál kvůli testování. A to je asi tak všechno. Jasně, takže Y-kem se kreje a X-kem se mlátí, tak pojď. Pojď. Fajn. Aha, takže já tady budu prostě jenom střídat X a Y a prostě nějakým způsobem zmlátím. To je moc hezké. Tak fajn, ono se na tom gamepadu bude nakonec hrát i dobře. Jo, když dám jenom Y, tak se nic nestane, fajn. OK, tenhle pašák už to má za sebou. Jen bych chtěl tak nějak zjistit, tak se... Jo, to je quickshot, jenom Bčko. OK, OK. Dobře, chápu. Tak, tohle to je nějaký starý vrak. Nepojízdný, ale my z něj potřebujeme jenom něco málo. Což je prostě svazek kabelů a bohatě to stačí. Hra, jo, location info, jo, zmáčknout levej stick, fajn, chápu. Tak, a jelikož hra je od vývojářů Just Cause, tak pokud jste hráli Just Cause, ať jedničku nebo dvojku, tak tam byly vždycky lokace a v nich bylo prostě něco na vyzbírání, na zničení, abyste ji mohli obsadit. Tady, co jsem tak nějak pochopil, je to podobný, akorát jedná se jenom o to, že tady musíte vyzbírat tu lokaci, tamhle od těch součástek, kterou vám to ukazuje vpravo dole jako optional quest. A díky tomu vlastně získáváte součástky na naše budoucí auto. Tak, tady v té oblasti máme teda už sebráno všechno a já se můžu vrhnout na běh zpátky za pejsánkem a za tím parchantem, který nám obstará nové auto, protože o starý jsme přišli. Já teďkom bych měl být více v obraze, protože já upřímně tenhle díl už jsem měl natočený celý, jenže mě to prostě na té klávesnici přeskakovalo ty animačky, takže teďkon si to vlastně hraju. Pořád je takový first feeling, protože ty animačky jsem ještě neviděl. Ten pašák je jak šnek, ne že by byl tak pomalý, ale má na zádech barák, tyjo. OK, ale nebudem řešit a jdeme dál. Tady se protáhneme s kulínkou a poběžíme zpátky k tomu Chamovi. Jo, on má nějaký delší jméno, ale tady je to zkrácený na Cham. Dinky Dee je na tom špatně. To jo, jestli umře, tak tě zastřelím. To je teda fakt chuťovka. Praise be! Tak jo. Pejsek na tom bude dobře, jenom ho musíme odbíst někam jinam. To
jsem tak nějak pochopil, tak za chvíli, no já to nebudu spoilovat, já ten začátek bych teoreticky spoilovat něco maličko mohl, ale to stejně za chvilku uvidíte a já toho tolik tady za začátku neznám, takže... Teď jsem řekl pravděpodobně prostě tři věty, které byly úplně zbytečný říkat. Takže, musím si zvyknout, že tady mají auta pravostranný řízení. Proč? Protože je to v Austrálii. Australská apokalypsa, tak jo. Jdem na to. Takže, akcelerace, brzda, jasně. To je klasika jako u většiny závodních her dneska a ovládání na gamepadu aut. Takže naše Pesando je vzadu. A touto... Jejda. Musím se trošičku zvyknout na to zatáčení těch bugin tady a celkově na řízení, protože to je trošičku jiný, než bylo třeba v Rage. Nehledě na to, že v Rage jsem to hrál na klávesnici. Tak jo. Lucky look point. Tak jo, tady se porozlídneme, jak to tady vlastně vypadá. Tamhle vzadu je nějaká velká rozbitá loď. A my se máme podívat tady, za ním, aby jsme okoukli nějaký point. A ten point je... nějaký městečko. To je naše auto! Scrotus always keeps the best parts for himself. Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover. I'm getting my car back. Please. My dear, it's better for you, and it's better for me. Just listen. Look, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Yeah? How tough, how fast? Faster than fear, tougher than an iguana's gonads. Come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm gonna show you, you'll be shouting holy all day long. OK, tak tohle jsem nečekal, že nám tamhle dole rozsekají auto na mraky. To je tím, že jsem ty animačky neviděl. Počkej, ještě jenom zmáčku, fajn. Zoom. Takže tamhle ty parchanti nám pěkně rozsekali auto. To jsou šmejdi. Takže my teďkon máme nabídku od tohohle toho klama. Tak on nám nabídnul, že nám udělá lepší auto tamhle v té garáži. Jo, good cover. A to je ta věc, co jsem chtěl říct, takový ten pidi spoiler. Tohle bude náš safe house v podstatě. Takže my si tam zajedeme a koukneme, co nás tam čeká. To bylo dobrý. How tough, how fast. Jak tvrdý, jak silný. Takže, tenhle pašák nám postaví auto a my se do toho jdeme rovnou ponořit, ne? Jdeme se do toho vrhnout. Tady ten úvod v podstatě je takový tutoriál, který je celkem pěkný. Tak jo, tohleto je Clump Buckets Hideout, takže to je jeho úkryt. OK. První, co bychom mohli udělat, je tohleto a doplníme si vodu. Voda tady funguje v podstatě prostě jako lékárnička, to samý s jídlem. A doplnit jí je docela podstatný. Si myslím, teda já. Tak, tady nahoře... Počkej. Tady nahoře máme něco jako na chrápání, nevím, jestli se to dá využít. Tady jsou různé věcičky a snad by tady mělo jít asi upravovat auto. Nevím jistě, jenom tipuju. Tak, tohle je bugina, kterou aktuálně máme, ale ta není v podstatě naše. Tady vždycky ty vykřičníky nad ním fungují stejně jako ve World of Warcraft, že si berete questy. A na mapě tyhle ty věcičky, to jsou v podstatě lokace, kde máte vyzvednout ten scrap.
A koukám, že tady funguje i fast travel. Tak ukáž, panáčku. The angel made steel! By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the huge on blessed be, there she lies, the magnum opus! There she is! This ain't her car. It's just a mess of parts. No. She's knowledge from the numinous. Divinely inspired, she wills herself upon this world. Look! See, here, divine meets drive shaft and a symbiosis of faith. Modded and made to measure. You might say with that old-time religion, huh? I got a classic whammy turbo high dog. Hell yeah! Bulletproof and torture-tested. Statically upgraded with chum bucket overdrive. Coils and springs and shocks and links, too. It's gotta be out soon. There's nothing less. We will get there, yes. First, we have to get her beautiful body. Show me where it is. Yes! Come, no time like the present. Come on, Saint! We must go. OK, tohleto je v podstatě jenom rám a motor a sedačka. A naším... Jo, naším... Kurňa, přestaneš už žvanit. Tohleto je v podstatě zatím jenom základ a my si jdeme teď vybrat karoserii. OK! Let's go! To je mapa, jasně, už to vím, jak se zapíná. A budeme mít na výběr z několika druhů karosérií. A já už asi vím, kterou si vezmu, protože jsem na to úchyl, ale to poznáte. Jo, teď nám došel benzín strašně rychle. A momentálně nás to naučí, jak vlastně s tím benzínem naložit. OK, počkej tady, já to omrknu. Tady se nacházejí nějaký věcičky, které si zase sebereme, samozřejmě. Měly by to být dvě. OK, a máme je obě. Tak. Tady máme prázdný kanistr, takže na tohle se můžeme vykašlat a můžeme pokračovat dál. Along with anything of use. Fuel all around. Keep your eyes peeled. Tamhle máme další stanoviště. What prizes do you hold? Out of fuel, došlo palivo. Jo, a tady panáčkové budou chtít asi boj. Au, jo, počká, jsem mačkal Bčko, teda Ačko. To je super, no. Jo, musím si na to přivyknout. Už vidím, tyjo, když si zahraju potom Dark Souls nebo něco takového, že to budu zase ovládat úplně stupidně. A ne, Mad Max by měl vycházet častěji a tím pádem to budu i častěji natáčet a hrát a tudíž bych měl být v pohodě, co se týče s nastavením ovládání. Tak jo, tady máme druhou věcičku a jdeme si naplnit naše autíčko benzínem. Tak. Plnej. Mhm. Tady vzadu je nádrž, takže refuel. Mhm. Zajímavé je, že tady ta dvacka benzínu je na celý auto. Ještě zajímavější je, že se tady objevil náhodou druhý kanistr, který nás to naučí uskladnit si tady vzadu. Hold fuel, jasně. No a... Víte, fraj, jak tam má ten... Vercajk, ne, na tý prdeli. Nějaký kolečka, ale ten klíč je tam pěkný.
OK. Pokračujeme tutoriálem. V podstatě úvodní mise. To je už druhá mise vlastně. Jumpy, hopy, ty, pojď. No nic moc, ale nevadí. Tak. Jsem zvědavý, jak nám bude, jak nám vydrží benzín, jakoby v tom autě dlouho. No asi záleží, jak budeme mít upgrady a tak. Měl by se tady ty auta dát upravovat něco, jako bylo v Rage. Ale tady by to mělo mít dost zásadní dopad. Nebo mělo by to být hodně důležitý. Dej mi ten benzín. A jo. Tak jo, my to tady zapálíme a my to hodíme na tu bránu! No, to byl teda hod století. Každopádně brána je otevřená. A my si jedeme na scrapyard, nebo na šroťák. Au. Jo, to zatáčení je trošičku někdy takový nemotorný. Tamhle dole někdo jede. A my pojedeme tam taky? Jo, my pojedeme tam tudy. To bude trošičku problémek, ne? A jestli tak nějak vidíte, jak tady ta karoserie vypadá, nebo karoserie, jak tady ta kostra vypadá, tak je to hodně podobný jednomu autu ze 68. A to je už docela velká nápověda pro to, nebo velká, no plus minus nápověda prostě pro to, jakou kastli já budu chtít použít. Jeda, jeď pomalu, jasně, já vím, tady to jako, ono mi to samozřejmě, ty vole, to je zatáčení, to by se člověk poblil. Ono mi to tady snad ani ne, jej, rychle, to bouchá. Jak se kouká dozadu, sakra. Jo, máčku tímhle pravýho styku, OK. Tak, já tady nemůžu jet ani rychle, jež ono mi to tady prostě upravilo to samo. Tady to vybuchne, když do toho najedu, sakra. To je něco jako ve Skyrimu, takový ty kostěný panenky, který vám v jeskyních upozorňovali na to, že tam jste, ale ty aspoň nebouchali. No, nevadí. Pryč. Dobrý. Tak, tamhle nahoře jsme byli před chviličkou, teď už tam nejsme, teď jsme tady dole. A za chvilku bychom se měli moct, za chvilku bychom měli moct, ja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 j
to bouchne dřív, než to projedu, to je pohoda. Bacha, bacha, bacha. Ty vole. Buď to mám menší lagy, nebo něco takovýho, nebo prostě to ovládání je teďkon trošičku na tom gamepadu. Nic moc. Mně hoří auto. To se mi nelíbí. Přestane to hořet, nebo to musím uhasit sám. No, uvidíme. Přestalo to samo. OK, takže tam nahoře nám vysí nějaký karoserie. A já už vidím tu mojí. Jdeme na to. Musíme si tam doběhnout. Tamhle vzadu je nějaká potvora. S červenýma očima. Jasně, já vím, že tady něco je. Tamhle je taky nahoře. Mrcha jedna. Hele, skráp. Tady by měly být tři dokonce. Ano. To je první. Tak. Jo, zip down, ale pomocí té brokovnice, té trubky. Protože kdybyste tady jeli holejma pazourama, tak si spálíte aspoň ty pracky. Co je za ty parchanty, tyjo? Dostali jsme světlo. A jak se vypíná? Doleva, jasně. Tak si ji zapnem. Tam nahoře vám furt někdo... furt nás někdo pozoruje. Parchantí mrňavý, tam nahoře to nevím co... No hejbe se to, budou to očička. Ale neutočí to na nás. Prozatím.
fajn, tady už nepotřebuju. Co pak máme tady? Hele, voda. Tak si ještě doplníme trošičku, co? Ale ty je tady dost. Ty je tady dost a všem. Tak moment, já si... trošku napiju. A doplníme si ten zbytek. Jo, to vyšlo pěkně. Tak, teďkon tady budeme se znova zipnout, OK. Tamhle ten pašák. Tady si vybereme zbytek toho skrapíku, který tady je. Součástky, pěkné součástky. A teď přichází ta sranda. Máme tady na výběr z pěti, jeden, dva, tři, čtyři, pět, jo, z pěti, takže něco takovýhodle. To vypadá jak z Mafie dvojky, to auto, v kterém vás veze Joey na začátku. To nechci. Tohle to vypadá na nějakýho hotroda, plus minus. Ale ta kastle se mi vzadu nelíbí, má to tam dva blatníky, vypadá to divně, je to nastavovaný. Jako, nevypadá to asi tak hrozně, ale nechci, děkuju. Tohle to je vlastně to auto, co nám rozebrali. Nevím, nespomenu si na ten typ, ale tak nějak to znám. Tohle je Mustang. Nic víc k tomu dodat nemusím. A tohle vypadá na nějakou korvetu. Ale jak já jsem říkal, já si vezmu něco ze 68. Nevím, plus minus ten rok. Takže já jsem totiž uchyl na Mustangy a tohle je pro mě prostě jasná volba. To jsou ty červený očička. Tak jo, pravej button na uhnutí, jo. Jo, ten vrchní, jo, aha. To je šmejt. Tak pojď, pojď. Bych si ho mohl nějak lopnout, to by bylo super. Nezvi tady na mě, dostali přes držku prostě. Hele, oni nehrajou fair. Já tady umačkám ten čudlik. Pojď. Když to budu stíhat, tak nedostanu dokonce přes držku. Tohleto je vlastně systém, který byl buď v Batmanovi, ale potom jsem to viděl v Shadow of Mordor. Pojď, pojď. Ne, teď jsem to nestihl. Ale Shadow of Mordor jsem nehrál, to se... Jejda! Vezmu si kudlu a padáme odsaď pryč. Už je to nebaví, že jsem tady lepší než oni. Shadow of Mordor jsem nehrál, ale koukal jsem na Let's Play jen tak pro upřesnění. Tak. Hold a klimp. Jo, sjedete dolů, tak je fajn. Jupi, už to vypadá jak auto. Padáme odsaď. Dokonce to i svítí, to je hezký. No jo, Mustang byla prostě jasná volba. Takže, us left button a Bčko na střelu. A X a L perform sight. Jo, Lko je ten levej stick, to on tak to bude zajímavý. Jo, ono se zpomalí čas, takže já mám čas. Tak nějak plus minus, ale on tím gamepadem... Jo, tak tohle jsem se trošku bál, jak to bude vypadat tady ta střelba. Ale ten pašák tam byl živej, nějaký po dvou nohách tam šel dokonce. Tak, no je fajn to zpomalení času. Tak, mám ještě snad jeden náboj. Jo, hele, dobrý. Má to i auto-aim, což jsem teda předpokládal. Tak, a teďkom bych měl použít... co? Jo, takhle, aha. Do něj narazit, tak to jo, tak to je docela... Je to teda manévr, který není možný udělat v reálu. Jo, prostě aby se auto najednou šouplo do boku, to je takový nelogický, ale co na tom. Je to hra přece jenom. A my jsme splnili tuto misi.
A já myslím, že si můžu tohleto ještě jet vyzbírat, aby jsme dnešek zakončili nějak bezvadně. Něco ztrácíme? Máme to rozbitý, tyhle to vidím taky, ne? Jsi se mi čoudí z kapoty. Mají tam vůbec? Má, ale mají děravou. To je totiž na turbo, až tam bude takový to sání, tak to bude hustý. Hele, tady jsem si mohl skočit. Tak, skočil jsem si i tak, ale ne tolik, jak bych asi chtěl. Každopádně za chvilku, já nepojedu po silnici, já jsem BDS, já pojedu prostě přímo, ne, ty vole. Jo, hej. No, zatím to má světlomety v podstatě na mlhovkách, nebo já nevím, co tam má Mustang tady v těch malých, ale jinak by měly být v tom velkým. Tak třeba tam budou zbraně v těch velkých, uvidíme. Každopádně. Zdravím. Dobrý. Ježiš, ne, stůj. Ty vole. O, s tou parchanti. Pokud slyšíte mocný mačkání čudlitek na gamepadu, tak to se nepletete, protože já to drtím teda docela. Hotovka. To jsou šmejdi, oni vám vyskočí na kapotu a ještě vám ty. Ale on už to opravuje. To je frajer. Oni vám vyskočí na kapotu a začnou vás kopat do ksichtu, tyjo, to jsou šmejdi. Ale ty, já už jsem tady myslel, že spadnu dolů, tyjo. Ono by se prd stalo asi, ale nechtěl jsem to rozbít, no. Každopádně, já si tady jdu vybrat skrapík zase. Trošku šrotu, já jsem, tyjo, jak. Já jsem takový magnet, říkejte mi pane magnet, já jsem mad magnet. Šílený magnet. OK, takže teďkom bych si měl asi někde pravděpodobně vylíst nahoru, že jo. Třeba tak tudy. Co? Ne, prej ne. Ty šmejde. Mi to nechceš, tyjo, vůbec dát. Ještě jeden skrapík, aby jsme to tady vybrali. Počkej, ten bude tady schovaný, ne? Jasně, vevnitř. Za mojí károu. Super křeslo. Jo. Takže jsme sebrali nějaký skrap na hajzlu. Fajn, proč ne? No a můžeme se vrátit do naší skrýše. A i teoreticky jsem si ani nemusel dávat ten navigační bod, protože prostě pojedu stejně rovně a na nějakou cestu kašlu. Bude to trošku skákat, no nevadí. Na to já co? Na to já kašlu. Tak, šup do díry. Vítá nás pejsek, hezké. Takže my jsme zrovna i, jo, tady dole, kde jsme vlastně sebrali ten rám. Tohle je náš úkryt teda v tom případě, tady na té tabuli. No ještě asi nemáme co, ale někde by tady mělo jít vylepšovat auto. Tady ten vykřičník nám teda ukazuje další úkol, tady máme pesana. Jo. A pesan má nohu jako já, takhle nějak zadrátovanou. A bude v pohodě. Tady máme jenom nějaký reflektory, nějaký věcičky. Příště budeme pokračovat dalším úkolem. Já se tady jenom podívám, jestli to můžu projít takhle dopředu. Jestli tady vepředu bude. Jo. Tady je ta jeho bugina. Můžu ji využít? Člověče, nemůžu. Tak jako proč? Jo? Jako ono není. Není důvod. Ale chtěl jsem to zkusit. Co ta voda? Jo, mám plnou tu, jasně. Ale tak teoreticky by potom měla jí doplnit. Každopádně, já si myslím, že pro dnešní a úvodní díl by to mohlo bohatě stačit. Získali jsme v podstatě základ nového auta. Bude to Mustang a bude pěkný. A já se s váma pro tuto chvíli rozloučím. Doufám, že vás tento úvodní díl bavil. Pokud jo, tak to dejte rozhodně znát lajkem, protože to potěší mě. A já budu víc motivovaný. Každopádně, pro toto video je to ode mě všechno, jak už jsem říkal, díky za zhlédnutí, čusbus a čágo bágo u příštích videí.